silhouettes burning, embers rising high, like a chemical fire. The flame won't die. Intertwine, darling, you and I. And my heart beats colder. Barely scratching the surface. This obsession of mine is fueling the furnace. I'm up all night and we're intertwined. Darling, you and my heart beats colder than your control. Just let loose, let go.
My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. Please tell me why, please tell me why you love me. Ooh, please tell me why you will be mine another way. Ooh, na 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 na. I'm becoming vain and I'm on my way to you. Na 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 na. I'm becoming vain and I'm on my way. My tears like rain run down the window. I repeat your name. Tak, dobrý den, vážení přátelé, vítejte na mém matematickém kanálu, tady je Dušan Bednařík. No a dnes si zkusíme vypočítat pár příkladů na použití věty o implicitní funkci. A bude to taková první verze. Budeme probírat tuto větu pro funkce dvou proměnných, takže pojďme si vzít tužku a papír, lépe řečeno tablet, a pojďme na to. Tak nejdřív ze všeho si napišme si znění věty, kterou budeme používat. Takže já bych to nazval, řekněme, větou o implicitní funkci ve 2D. No, mějme dánu funkci danou předpisem z rovná se f x y dvou proměnných. Dále mějme dán bod o souřadnících x0, y0, což je prvek prostoru R2. A předpokládejme, že za prvé funkční hodnota funkce velké F v bodě x0, y0 je rovna 0. Za druhé, parciální derivace funkce velké F podle obou proměnných x
a y jsou spojité na otevřeném intervalu a to je kartéský součin otevřeného intervalu od x0 minus a do x0 plus a kartéský krát y0 minus b do y0 plus b pro nějaká kladná čísla a b. A za třetí předpokládejme, že parciální derivace funkce velké f podle proměnné y v bodě x0, y0 je různá od nuly. Pak tvrdíme, že existují kladná čísla alfa, beta taková, že pro každé x z intervalu od x0 minus alfa do x0 plus alfa existuje jediné číslo, nebo právě jedno, y, které je prvkem otevřeného intervalu od y0 minus beta do y0 plus beta, tak, že platí, že velké f x y se rovná 0. Označíme-li potom y jako fx, pak je tímto dána funkce f na intervalu od x0 minus alfa do x0 plus alfa s funkčními hodnotami v intervalu otevřený od y0 minus beta do y0 plus beta taková, že
pro každé x z intervalu od x0 minus alfa do x0 plus alfa platí, že když dosadíme za x a za y, za x do argumentu funkce velké f a za y dosadíme fx, tak funkční hodnota se rovná 0. Dále je funkce f na intervalu od x0 minus alfa do x0 plus alfa spojitou funkcí a má zde spojité derivace. Navíc platí, že pro každý bod xy z otevřeného obdélníku, který je součinem intervalu od x0 minus alfa do x0 plus alfa krát y0 minus beta až y0 plus beta, každý bod z tohoto obdélníku bude platit, že funkční hodnota velké f xy se rovná 0 právě tehdy, když y rovná se fx. Tak nakresleme si obrázek, možná. Tak dejme tomu, že tady někde bude bod o souřadnicích x0, y0. A představme si otevřený obdélník, jehož strany jsou rovnoběžné s osami x a y se středem v bodě x0 a y0, na němž jsou splněny podmínky, že tento obdélník, který obsahuje samozřejmě bod x0 a y0, současně na tomto otevřeném obdélníku platí, že obě parciální derivace jsou zde spojité. No a potom můžeme říct, že množina všech řešení rovnice fxy rovná se 0, má na tomto obdélníku množinu všech řešení, která je rovna grafu nějaké funkce, respektive je možné, že musíme tento obdélník zmenšit na nějaký obdélník, který bude vypadat takto. Řekněme, že to bude obdélník, který bude kartézským součinem obdélníku x0 minus alfa až x0 plus alfa a
krát interval od y0 minus beta do y0 plus beta. A na tomto obdélníku tak množina všech řešení rovnice fx y rovná se 0 je grafem nějaké funkce y rovná se fx. Ta funkce má v každém bodě intervalu od x0 minus alfa do x0 plus alfa vlastně derivaci a ta derivace spojitě závisí na x. To znamená, v každém bodě je možné sestrojit tečnu ke grafu funkce a směrnice této tečny spojitě závisí na x. No, také se na to můžeme dívat takto. Když někdo zvolí někde v intervalu od x0 minus alfa do x0 plus alfa nějaký bod x, tak potom k tomuto x existuje jednoznačně definovaná hodnota y taková, že dvojice xy jsou kořenem rovnice velké fxy rovná se 0. Čili ke každému x zde existuje právě jedno y, které najdeme tak, že promítneme x na ten graf funkce malé f a najdeme zde někde odpovídající hodnotu y. Čili množina všech řešení rovnice velké fxy rovná se 0 je vlastně oním grafem funkce malé f. No, a to je případ takový jako ten obrázek ilustrující tady tuhletu věc. A možná ještě bude dobrý, když si třeba představíme pro ilustraci konkrétní funkci, na které to budeme demonstrovat, tak dejme tomu, že budeme mít funkci jednoduše velké fxy rovná se x na druhou plus y na druhou minus 1. A tahle ta funkce, tak zaprvé její množina řešení rovnice fxy rovná se 0, tak je jednotková kružnice. Když si nakreslíme jednotkovou kružnici, tak tato kružnice tak je množinou všech řešení rovnice velké fxy rovná se 0. No a teď, když si vezmeme nějaký bod uvnitř jednoho z těch 4 kvadrantů, tak je evidentní, že pokud tento bod teda bude ležet někde mimo osu x, tak existuje ke kružnici tečna se směrnicí s bodem dotyku velké T, řekněme o souřadnicích x0 a y0. A vlastně je možné vidět, že na nějakém obdélníku se středem v bodě T tak platí uvedené předpoklady věty o implicitní funkci. To znamená, obě parciální derivace jsou zde spojité. Funkční hodnota v bodě T se rovná 0. A jak je to s parciální derivací podle y, tak to si můžeme ověřit. Tak parciální derivace v tomto případě podle proměnné y v obecném bodě je rovna vlastně konkrétně derivaci podle y funkce x na druhou plus y na druhou minus 1, což je, když derivujeme podle y, tak derivace x na druhou je 0,
protože x na druhou se bere jako konstanta, derivace y na druhou je 2y a derivace konstanty minus 1 je 0, čili výsledek je 2y. No a z toho vyplývá tady, že pokud dosadíme souřadnice bodu t, tak v tomto případě tady bude platit, že parciální derivace funkce velké f podle proměnné y v bodě t tak je určitě různá od nuly. Je rovna 2y0 a y0 tady je kladné číslo, čili tím pádem ta parciální derivace je kladná, tedy různá od nuly. To znamená, že jsou splněny ty předpoklady věty o implicitní funkci, včetně toho, že ty parciální derivace jsou spojité, což se snadno ověří, protože parciální derivace podle proměnné x, tady někde vypíšu, tak je v obecném bodě rovna 2x. No a to jsou obě ty parciální derivace v obecném bodě, tak jsou jistě spojitými funkcemi dokonce z celé roviny R2. Takže tím pádem, pokud budeme mít nějaký bod, který leží na kružnici a budeme vědět, že parciální derivace podle proměnné y je různá od nuly, tak je možné říct, že vlastně část kružnice, která se nachází v nějakém obdélníku se středem v bodě t, tak je grafem funkce y rovná se fx. Takže si můžeme představit tady, když to tady obtáhnu, tak ta část kružnice, nacházející se v jistém obdélníku, tak je grafem funkce jedné proměnné, to znamená jakési funkce y rovná se fx. No a protože y0 tady je kladné, tak je možné dokonce z rovnice fx y rovná se 0 vyjádřit explicitně y pomocí x. Takže víme, že konkrétně předpis této funkce bude fx rovná se odmocněna z 1 minus x na druhou. Takto. No a z toho plyne přímým výpočtem, když použijeme explicitní předpis, že derivace v bodě x0 je rovno vlastně minus 2 x0 lomeno 2krát odmocněno z 1 minus x0 na druhou. Dvojka se nám zkrátí, takže z tohoto dostávám, že derivace funkce malé f v bodě x0 tak je rovná minus zlomek x0 lomeno odmocněna z 1 minus x0 na druhou. No, samozřejmě díky tomu, že tady umíme jednoduše vyjádřit y pomocí x, tak nebyl problém spočítat derivaci a vlastně ukázat přímo, že existuje vlastně funkce, která je takto zadána nepřímo rovnicí fx y rovná se 0 a spočítat také její derivaci. Nicméně umíme si určitě představit, že existují složitější funkce, než je funkce x na druhou plus y na druhou minus 1, kde nebudeme schopni explicitně vyjádřit y jako funkce x. Čili tam je teoretická otázka, jestli vůbec je to možné udělat.
Konec konců, když si představíme dva body, kde tečna ke kružnici je kolmá na osu x, to jsou tyto dva body, to znamená bod o souřadnicích -1 a 0 a +1 a 0, tak v těchto dvou bodech tak tam podmínka věty o implicitní funkci, kde se předpokládá nenulovost parciální derivace podle proměnné y, splněna není. Takže tam jaksi není možné konstatovat, že kousek kružnice obsahující tyto dva body tak je grafem nějaké funkce. Čili kdybychom si vzali jakékoliv okolí, například tohoto bodu, tak je vidět, že oblouk kružnice, který se nachází v tomto okolí, tak není grafem žádné funkce, protože abychom k jednomu x dostali rovnou dvě odpovídající hodnoty, které řeší rovnici fx y rovná se 0. Čili tam by neplatilo, že ten oblouk kružnice je grafem funkce a podobně totéž se dá říct o tom druhém bodu o souřadnicích -1, 0. Takže tady je problém, pochopitelně, že ten oblouk kružnice jednoduše není grafem funkce, ale má to svoji logiku, protože zkrátka dobře tady tento předpoklad o nenulovosti parciální derivace podle proměny y jednoduše není splněn. Takže pojďme si zkusit několik příkladů, kde si vypočítáme parciální derivaci funkce malé fx, která je implicitně zadána rovnicí a kde nebudeme schopni ani z té rovnice jednoduše vyjádřit y jako neznámou, jako kořen rovnice, který závisí na x. A takže budeme odkázáni pouze na to, že budeme derivovat implicitně. Tak. Pojďme na první příklad. S využitím věty o implicitní funkci vypočítejme derivace y s čárkou x a dokonce i druhou derivaci funkce y rovná se fx zadané implicitně rovnicí tak. Za a bude to rovnice x na druhou plus 2xy minus y na druhou a rovná se a na třetí, kde a je parametr. Tak, takže řešení. Rozdělíme
do několika kroků. Tak první krok bude znamenat, že budeme předpokládat, že jsou splněny předpoklady věty o implicitní funkci v tom znění, jak jsme viděli. To znamená za prvé, že funkce velké fxy má spojité parciální derivace, pak, že parciální derivace podle proměnné y je různá od nuly v nějakém bodě xy a samozřejmě, že platí, že pod xy splňuje danou rovnici. Abychom mohli předpokládat, že existuje někde implicitně definovaná funkce, tak se podívejme každopádně na to, jak bychom definovali funkci velké fxy. Tak pro nás tentokrát funkce velké fxy, ať má rovnici nebo předpis x na druhou plus 2xy minus y na druhou minus a na třetí. Takže je jasné, že uvedená rovnice v zadání, tak je vlastně možné ji napsat jako velké fxy rovná se 0. Tak spočítejme si parciální derivace podle obou proměnných. Takže parciální derivace v obecném bodě podle proměnné x je rovna vlastně parciální derivaci funkce x na druhou plus 2xy minus y na druhou minus a na třetí, což je tedy derivace x na druhou je 2x, derivace 2xy podle x je 2y, derivace minus y na druhou je rovna 0, protože y na druhou je v tuto chvíli konstanta, stejně jako minus a na třetí, takže toto je tedy parciální derivace podle proměnné x, neboli 2x závorka x plus y. No a podobně parciální derivace podle proměnné y. Opět jako derivujeme stejnou funkci, tentokrát vše, co obsahuje, nebo ty členy, které obsahují tentokrát x, tak jsou konstanty. Takže x na druhou je konstanta, 2x je konstanta a samozřejmě minus a na třetí je konstanta. Takže výsledná derivace podle proměnné y tak je rovná 2x a dál minus 2y, to je všechno, tedy 2x závorka x minus y. A obě ty parciální derivace existují v každém bodě roviny R2 a jsou spojitými funkcemi, protože obě dvě jsou v podstatě polynomickými funkcemi. A polynomické funkce dvou proměnných jsou spojité v každém bodě. Existují v každém bodě a jsou spojitými funkcemi v celé rovině. Čili můžeme napsat, že obě parciální derivace jsou spojitými funkcemi nebo v každém bodě xy, který je elementem prostoru R2.
No. Tak, teď za předpokladu samozřejmě, že parciální derivace podle proměnné y je různá od nuly v bodě xy a za předpokladu, že fxy rovná se nule, tak budeme derivovat. No a derivujme podle x. Výchozí rovnici. No a to znamená, že když budeme derivovat podle x, tak bude platit, že parciální derivace x na druhou plus 2xy minus y na druhou minus a na třetí se musí rovnat nula. No. Je to z toho důvodu, že my si musíme představit, že y je funkcí x a vlastně, když za x dosazujeme různé hodnoty a za y dosadíme i funkční hodnotu v bodě x, tak musí být splněna výchozí rovnice. To znamená, že ta funkce, kterou derivujeme jako funkci proměnné x, tak je vlastně konstantní funkcí. A konstantní funkce má tedy derivaci rovnou nule. No a teď, když budeme derivovat postupně podle x, tak dostaneme 2x plus 2y pardon, derivujeme podle x, jo, takže představme si nejdřív, jak derivuju tady tento člen 2xy, tak ten člen je vlastně součinem dvou funkcí 2x a y, kde y závisí na x. Tady někde si představme, že y je veličina, která je funkcí x. Takže já teď budu derivovat y, jako by to byla funkce proměnné x, a tu derivaci si označím jako y s čárkou. Takže když budeme derivovat jako součin, tak derivace 2x je 2 krát druhý činitel naderivovaný je y plus první činitel naderivovaný krát druhý činitel derivovaný y s čárkou. To znamená, toto je vlastně derivace součinu dvou funkcí 2x krát yx, kde derivujeme tento součin podle klasického vzorečku pro derivaci součinu. Takže derivace 2x je 2 krát druhý činitel naderivovaný a pak je plus 2x naderivováno krát druhý činitel derivovaný. Pojďme dál a zderivujeme y na druhou jako složenou funkci. Znamená, derivace vnější funkce je 2y a musíme derivovat krát derivace vnitřní funkce. Takže zase ten druhý člen y na druhou, tak derivujeme jako složenou funkci, kde vnější funkce je y na druhou a vnitřní funkce je právě ta funkce y rovná se yx.
Takže tady tenhle ten druhý výraz tady, tak je derivací složené funkce, derivujeme podle x složenou funkci vlastně yx, to celé na druhou. Tady také předtím jsme derivovali klasicky, jako bychom derivovali funkci jedné proměnné. No a pak tam máme minus a na třetí, což je konstanta, tak ta derivace je rovna 0. No a tato derivace se má rovnat 0. No. Tak můžeme možná ještě upravit tu rovnici tím, že vydělíme levou i pravou stranu dvojkou a vytkneme y s čárkou a dostaneme rovnici x plus y plus závorka. V závorce budu mít x minus y krát y s čárkou rovná se 0. No a z téhleté rovnice potom v druhém kroku, řekněme krok 2, bude znamenat, že vyjádříme neznámou derivaci y s čárkou, takže vyjádřeme hledanou derivaci z poslední rovnice a takže vzhledem k tomu, že tato rovnice je lineární rovnicí s neznámou y s čárkou, tak to nebude těžký. Y s čárkou se bude rovnat vlastně minus zlomek x plus y lomeno x minus y. Pochopitelně tady jako předpokládáme, že parciální derivace podle proměnné y je různá od nuly. Pojďme se podívat, co to vlastně znamená. Tak parciální derivace podle proměnné y předpokládáme, že je různá od nuly, což znamená, že 2x x minus y je číslo různé od nuly. To znamená, že pokud je parciální derivace funkce velké f podle proměnné y, což je znovu 2x x minus y je různá od nuly, pak z toho vyplývá, že x minus y je různé od nuly, tedy můžeme poslední rovnici vydělit tím členem x minus y a vyjádřit bez problémů tu hledanou derivaci y s čárkou. Čímž teda jsme našli vzoreček pro výpočet derivace implicitně zadané funkce, čili to, co tady máme, je vlastně také možné napsat, že to je derivace funkce malé f v nějakém obecném bodě x. Ta funkce malé f je vlastně funkce daná předpisem y rovná se fx. Čili takhle, když máme tu první derivaci, tak můžeme se pokusit spočítat druhou derivaci, která může existovat za určitých předpokladů, které já ověřovat tady nechci. A to je, že funkce velké f má
parciální derivace druhého řádu, zase spojité, což je triviálně splněno, neboť vlastně ta funkce velké f je v tomto případě taková, že její parciální derivace prvního řádu tak jsou vlastně lineární polynomem a parciální derivace druhého řádu budou zase polynomem a tedy druhé derivace budou také spojitými funkcemi v celé rovině R2. Takže pokusme se ve třetím kroku vypočítat ještě parciální derivaci druhého řádu. No a to znamená, tu parciální derivaci druhého řádu, když ji označím takto jako y s dvěma čárkami, tak já ji spočítám jako derivaci funkce prvního řádu, což znamená, že derivujeme funkci zlomek minus x plus y lomeno x minus y. Tak. No, zase si uvědomme, že veličina y je funkcí x, to znamená, že y rovná se yx. No, teď se dívám, jak dlouho už počítáme. Jen pro kontrolu. No, teď ani nevím, rychle. No, já myslím, že tak asi hodinku. Víc to není. No, to je jedno, konec konců. Už to vidím, no. Necelou hodinku, takže já ještě dokončím tento příklad, pak dáme 10 minut přestávku na kávu a budeme pokračovat dál. Takže, abychom spočítali teda druhou derivaci, tak budeme derivovat podíl a já si, abychom viděli přesně, jak budu derivovat, tak já si označím pro potřeby výpočtu té druhé derivace čitatele jako u, to znamená u bude funkcí x taky a u ať je rovno x plus y, řekněme. V položím rovno jmenovateli x minus y. No a potom teda já můžu napsat, že z toho plyne, že druhá derivace tak je vlastně, nebo první derivace je vlastně rovna minus zlomek u lomeno v. No a teď já použiju pro derivování podílu známých vzoreček, kdy teda obecně platí vzorec, že derivace podílu rovná se zlomku, kde tam budeme mít vlastně u s čárkou krát v minus u krát v s čárkou lomeno v na druhou. Tak tenhle ten vzorec teď použijeme, ale budeme potřebovat samozřejmě vypočítat u s čárkou a v s čárkou. Tak si samostatně spočítejme derivaci u s čárkou. To je vlastně derivace u podle x
takže derivujeme vlastně součet x plus y, což je 1 plus y s čárkou. A v s čárkou je rovno derivaci x minus y, což je 1 minus y s čárkou. A teď můžeme dosadit do předchozího zadečku. Takže budeme mít, že druhá derivace rovná se minus zlomek. Tak za u s čárkou a za v s čárkou dosadím, tak budu tam mít závorka 1 plus y derivace krát v minus u je x plus y a napíšu u krát závorka v s čárkou 1 minus y s čárkou lomeno teda v na druhou. Tak když tam ještě dál dosadíme za u a v, tak dostaneme výraz minus zlomek závorce 1 plus y s čárkou krát v je x minus y minus u je x plus y krát v s čárkou vyšlo 1 minus y s čárkou a to celé lomeno druhou mocninou v, což je teda závorka x minus y v závorce na druhou. Takže teď bychom měli v podstatě vyjádřenou druhou derivaci. No a teď jako někdo může chtít také třeba vyjádřit tu druhou derivaci bez toho, abychom museli přímo zadat hodnotu té první derivace. Takže pokud bychom chtěli se zbavit y s čárkou, tak bychom mohli použít tady tenhle ten vzoreček pro tu první derivaci. Bychom tam dosadili, tak vlastně dostaneme tedy vyjádření té druhé derivace bez toho, abychom tam měli obsaženou tu první derivaci y s čárkou. Tak teď si dáme chvilku pauzu, 10 minut, a pak budeme pokračovat.
silhouettes burning, embers rising high like a chemical fire. The flame won't die. Intertwine, darling, you and I. And my heart beats colder. Just let go. Did I lose my mind? Your mercury eyes, and I know it blind barely scratching the surface. This obsession of mine is fueling the furnace. I'm up all night and we're intertwined. Darling, you and my heart beats cold under your control. Just let loose and go.
Takže tak jsme zpátky. Tak doufám, že jste vydrželi. No, to počítejme poslední úlohu. A to tak, že se pokusíme vyjádřit druhou derivaci tak, aby neobsahovala tu derivaci první v sobě. A nejdřív upravme možná ten vztah, který jsme dostali. Já si vezmu možná čitatele, označme si čitatele. Tak čitatel bude roven x minus y krát 1 plus y s čárkou minus x plus y krát 1 minus y s čárkou. Roznásobme si, takže dostaneme x plus x krát y s čárkou minus y minus y s čárkou. Pak tam máme minus x plus xy s čárkou minus y plus y krát y s čárkou. Tak x se nám zruší, y je tam dvakrát, xy s čárkou je tam taky dvakrát a y krát y s čárkou se zruší. Takže máme teda celkově 2x y s čárkou minus 2y. Takže z toho plyne, že můžeme zjednodušeně napsat výsledek, že druhá derivace rovná se minus zlomek dvakrát závorka xy s čárkou minus y v závorce lomeno x minus y v závorce na druhou. No. Nebo pokud bychom se chtěli zbavit znamenka minus před zlomkem, tak to můžeme napsat jako zlomek dvakrát závorka y minus xy s čárkou v závorce lomeno x minus y na druhou. No, tak teď další krok bude, že za y s čárkou si dosadíme výraz pro první derivaci. Takže nyní dosaďme za y s čárkou a y s čárkou nám vyšlo. Podívejme se tady minus x plus y lomeno
lomeno x minus y. Takže pojďme tam dosadit. Takže budeme mít, tak za y čárkou dosadíme minus a x plus y lomeno x minus y. Tím pádem druhá derivace y s dvěma čárkami, tak se bude rovnat zlomek dvakrát závorka. V závorce budeme mít teda y minus x krát závorka. V závorce je minus zlomek x plus y lomeno x minus y. Takto. Lomeno x minus y v závorce to celé na druhou. No. Čili to je zlomek dvakrát závorka y plus zlomek. V čitateli budeme mít x krát závorka x plus y lomeno x minus y lomeno x minus y v závorce na druhou. No a toto ještě můžeme dál upravit. Takže v čitateli převedeme na společného jmenovatele. Jmenovatele opíšu. Takže, co tam bude? Tak budeme tam mít zlomek x minus y ve jmenovateli, v čitateli budu mít 2 y krát závorka x minus y plus 2x krát závorka x plus y v závorce. Takto. No, když upravíme složený zlomek, tak dostaneme v podstatě dvakrát zlomek a v čitateli budu mít y krát závorka x minus y plus x krát x plus y lomeno x minus y na třetí no, a pokud bychom ještě roznásobili závorku, v čitateli, tak dostanu xy minus y na druhou plus x na druhou plus xy lomeno x minus y v závorce na třetí, neboli dvakrát x na druhou plus 2xy minus y na druhou, to celé lomeno x minus y na třetí
No a když se podíváme na toho čitatele teď, x na druhou plus 2xy minus y na druhou, tak protože musí platit výchozí rovnice a výchozí rovnice je rovnice, kterou máme zde. A tam vidíme, že výraz x na druhou plus 2xy minus y na druhou se musí rovnat a na třetí. Jo? Nebo respektive vy to vidíme tady, že? Takže pokud máme v čitateli tento výraz, tak jej můžeme nahradit konstantou a na třetí. Takže pojďme se vrátit a můžeme napsat finální výsledek, že teda poslední výraz je roven 2x a na třetí lomeno závorka x minus y na třetí, čili zjistili jsme, že pokud existuje druhá derivace, tak se musí rovnat zlomku 2 a na třetí lomeno x minus y závorce na třetí. Tak, tím jsme dokončili první příklad, nebo respektive jeho první část za A. Tady ještě vlastně bych chtěl říct, že co se týče záznamu tohoto videa, tak celý záznam tohoto videa tak bude týden vyset na Twitchi. A mezi tím já si stáhnu a zkrácenou verzi uložím na YouTube, kde teda nechám nějakou část tak nějak v rozumné délce a nezkrácenou verzi uložím do mého archivu, který mám na platformě herohero.co/dusan-math 4u a tam teda bude možné se podívat kdykoliv vlastně na záznam v plné délce společně ještě pravděpodobně s nějakými dalšími doplňky, jako je písemný záznam. To znamená, to, co tady píšu, tak převedu do souboru do PDF a také tam dám k dispozici. A samozřejmě na té platformě Hero Hero, tak budou tam možná i nějaké další videa, která vůbec jako, tady nebudu dělat, nebudu zveřejňovat a nějaká pokračování nebo reakce na toto video. Případně, pokud bude někdo mít nějaké nápady, na co bych se měl zaměřit, nebo co by třeba bylo fajn, kdybych jako udělal, tak můžu pro ty lidi, kteří tam budou chodit na tu platformu Hero, tak můžu jim vyhovět a můžu třeba udělat nějaké téma, o kterém budu vědět, že třeba o to bude zájem, tak připravím a udělám to. Vždycky se budu snažit v podstatě udělat to, že nechám vyset video, respektive záznam ten týden na Twitchi. Případně, pokud bude zájem, tak nesestříhaný záznam z tohoto sezení, tak můžu kdykoliv reprízovat ze záznamu na Twitchi. No a jak říkám, na platformě Hero, tak dám k dispozici nezkrácená videa, včetně doplňků, jako je písemný záznam a další věci k dispozici trvale. No, tak mám toho připraveného ještě hodně. Koukneme se, jak dlouho natáčíme, jak dlouho tady jsme. Tak hodinku a půl, tak můžeme zkusit ještě, řekněme, další příklad. Uvidíme, jak to bude dlouho trvat.